Ještě předtím, než začne tohoto video a vy začnete koukat, tak bych vás poprosila, abyste si tady tuhletu moji v uvozovkách předehru poslechli. Chtěla bych se totiž omluvit za to, že jsem do videa nedala všechny záznamy z generování čísel a má to jeden prostý důvod. Jelikož generování čísel bylo víceméně o ničem, tak jsem se rozhodla, že tam dám akorát poprvé ukázku, jak to asi nějak vypadalo a zbytek už udělám za kamerou, protože mi přišlo zbytečné, abyste tady půl hodiny koukali na to, jak generujeme čísla. Poslední věc, za kterou bych se chtěla omluvit, je to, že se nám tam dva lidi tak trošku prostřídali. Jeden přišel, druhý musel odejít, takže jeden je na začátku a druhý je nějak v průběhu videa. Takže já doufám, že mi to nějakým způsobem prominete, že vám to tolik vadit nebude a taktéž moc doufám, že si užijete následující video. Takže já vás všechny vítám u mého dnešního dalšího videa na tomto YouTube kanále a dneska jsem tady rozmnožená do všech stran a to proto, že mám ve videu dneska pozvaný klub. Jelikož jsem slíbila s nimi video a jelikož to musím dodržet, tak jsem ráda něco natočím. Rozhodně to nebude poslední video, alespoň to doufám, pokud se dožijeme dnešního videa. Já jsem tady zatím 6, přijde ještě ten 7, ale ten 7 se někde toulá, takže ani musíme počkat, ale ten se připojí během hovoru a během natáčení videa. Abych vás zase někde seznámila s mým klubíkem, tak tady na kraji stojí Sophie, vedle ní stojí Lucy. Ahoj. That's me. Tady stojí Kačka. Hned vedle ní Pětka. Ahoj. A do šestice všeho dobrého Pětka Ady. Výborně. Hello. Dneska jsme si to pro vás připravili video s generátorem čísel, neboť je to taková kravina, která nás asi všechny bude bavit. Bude se jednat o to, že generátor náhodných čísel nám vygeneruje v podstatě v oblečení set celkově koně a vlasy a tyhle ty kravinky. A ty si právě budeme muset vzít. A pak z toho vznikne nějaký krásný setík, ale naposledy, co jsme to zkoušeli, tak z toho vznikly akorát takový smíchanice všeho druhu. Já jsem například měla fialový kalhoty se zeleným tričkem. Dokonalá kombinace. Takže teď zkusíme. Doufám, že se nám to nějak povede a nebude to tak drasticky, jako to bylo naposledy. A já si myslím, že nemá smysl tady dál okecávat a jdeme rovnou na to. Se bojí, že to spadne, vidím vás běhat na místě. Právě by se ten koně asi zlomil nožně. Do pekla koně, ale musíš žít. Počkej, čekáme na Lucy. To už je chudák. Já si víte, nebudu skákat. Co jste víc stát? Musela pod mě to dostáje, jakoby, ale... Dobrý. No. Já Lucy čekám. Jste? Čekám. Jako vám se posli? Čekáme na Lucy. Takže jsme záhadným způsobem všichni nějak ready na generování čísel a začneme u koníků. A pak vlastně pojedeme postupně, jak to vlastně máme seřazený, nebo prostě jak to nějak udělám. Tak jdeme na to. První jméně Kačí a tam má 3 koníky, ale to bude být jednoduchý. A máš... Počkej. Jo, tady zase dneška už jsem dostala. 3 máš, takže si vezmeš 3. koníka. Pak tady máme na rádě Ady a tam má koníku 9. Ano. Pětka. Ty. Plus si vygenerujeme z 30 koní. 4. A poslední tady máme 5 a tam má 14 koníků. 4. A teď já z 28, výborně. 25, výborně, já už počítal taky dement. A ty tady máte ukázku z jednoho losování, akorát je to zrychlený, zbytek jsem už sem nedávala, takže tak. Dámy a pánové, tak to jako dopadlo. Já se bojím vás vidět. Já se bojím taky, jo, takže... ne, v pohodě, nelekneme, určitě ne, věř tomu, že ne. Já ještě nikoho neviděl, mám obavy, že je uvidím za chvíli. Ježiš, mě se leknete určitě, jakoby. Bože. Můj. Jo, to nebylo rozstavený.
Souličím masku tady rád. Ach, výborně, no, tak... Okay, myslím si, že jsme ty zelený banda, že? Hej, Luky, běž se zaparkovat, ve ruce, Lucy... Ach jo, jinak tady máme Lukyho, jak můžete vidět, akorát se vyměnil se Sofí, no. No, myslím si, že jsme nádherný. Opravdu, myslím si, že jsme se povedli, jako, to si budem. Já jsem to schovala ta typka. Tenhle outfit se mi líbí natolik, že ho budu nosit i normálně. Jo, no. Jo, to jsou outfity, které musíme nosit, to je prostě... Takže já si myslím, že se to nějakým záhadným způsobem vyvedlo, sice vypadáme velice věrohodně, takže až nás jednou takhle potkáte, tak věřte nám, že ty se ty sám velmi zamlouvají, že takhle by mi normálně furt, no to uvidíte, to je potkávání s Dragon Spipu v tomto provedení. Takže já doufám, že se vám video líbilo, že vás mě trošku pobavilo, já to pokusím nějak se stříhat, bude to asi složitý, protože tam mám to hrozně moc, ale doufám, že to nějak vyjde. A my se s váma loučíme a mějte se krásně. Zatím, papa. Ahoj. Ahoj. Naposledy jsem tady chtěla ještě v závěru říct, že kdyby kdokoliv chtěl k nám do klubu, tak určitě si najděte náš Instagram, který budete mít dole v popisu videa a určitě mi napište, protože budeme rádi za každého nového člena. Ale zase se udržujeme v míře, takže nebereme zase 50 lidí na jedno, jestli? Já doufám, že se vám to líbilo ještě jednou teda za celý klub. Papa. Ještě teda ne papa, ještě bych chtěla poděkovat klubu, že se zúčastnil tomuto videu a doufám, že se sejdeme ještě spolu u nějakého videa. Děkuju moc. Papa.